Kde se vůbec vzaly tyhle zběsile vypadající a pro mnohé nepochopitelné a záhadné nápady? Být rychlejší než ostatní, silnější a vytrvalejší, doletět vysoko až ke hvězdám, probádat dno moře, být prvním na světě. Ta příčina je v mozku, ve velkém srdci a v jejich těsném propojení. Prý adrenalin, ale raději to nazvěme jednoduše velkým lidstvím. Je úterý 22. listopadu roku 2005. Jen těžko hledáme rtuť na teploměru. Ukrývá se u čísla 7 pod nulou. Národní přírodní rezervace Hůrka je zahalena do tmy, ale od hranické propasti jsou slyšet hlasy a v pravidelných časových intervalech lanová dráha pro transport materiálu. Potapěči z hranického krasu začínají připravovat průzkumný ponor, který má zase poodhalit kousek tajemna, jež hranická propast skrývá. Zaplněná plošina potapěčským materiálem je jasným důkazem toho, že půjde o extrémně hluboký ponor. Pavel Říha, kterému nikdo z přátel neřekne jinak než chaluha, si stanovil cílovou hloubku 160 metrů. Je připraveno 9 12-litrových a 2 6-litrové láhve, obsahující trimixové směsi s různým procentuálním zastoupením helia a kyslíku. Počítá se s dlouhou více jak 6-hodinovou dekompresí. A tak nemůžou chybět dekompresní směsi ani čistý kyslík. Navzdory počasí panuje v celém týmu dobrá nálada, k níž přispívá i pohled nad hladinu jezírka, nad kterou se líně povaluje oblak páry. Všichni se těší v mrazivém počasí do teplé lázně, kterou propast celoročně nabízí. Voda má totiž konstantní teplotu mezi 15 až 16 stupni Celsia. Pojď se jenom k tomu šutru, my se ti na to mrkneme tady z toho vzrchu. Byli jsme přesvědčeni, že příprava proběhne bez problémů, jenže ne všechno se daří. Ale to bylo, že mě tady utíká kolem toho, kolem té kostky, víš, jak tam máš na vrchu. V 7 hodin se zanořuje přípravný tým a začíná rozmisťovat jednotlivé láhve do přesně stanovených hloubek. To vše pod osobní kontrolou Pavla, který nenechává nic náhodě. Dobrý. Potapická světla doplňují doslova magickou scénu, kterou nás všechny hranická propast uhranula. Ale zpět do reality. Česko, OK, Bojko. To se mi jako nepovedlo. Na komputer do téhle rukavice by nachcelo. V očekávaný den, jako by se k nám obrátilo počasí zády. Okrutná, nepříjemná a vlezlá zima ukázala své nepříjemné růžky. Musíme vydržet. Příprava vrcholí. Celý tým si snad posté opakuje plánovaný postup. 61. A další nepříjemné zjištění. Neoprenové obleky proměnil noční mráz téměř v plechové brnění. To nás ale nechává klidnými. Trošku nám to zmrzlo. Teplá voda si s tím lehce poradí. Po důkladné lázní v jezírku obleky povolují. Bereme to všechno s úsměvem, ovšem nervozita by se dala krájet. Zeptali jsme se Pavla, kam je plánován tvůj dnešní ponor? Pokračujeme dál do hloubky, aby jsme zjistili vlastně rozměry zaměření a vlastně orientaci spodní části hranické propasti. Přichází dlouho očekávaný okamžik.
Ještě při sestupu kontroluje Pavel naposledy všechny láhve. Není jiné cesty než preciznost, profesionalita a maximální soustředění na ponor. Délka sestupu do cílové hloubky 160 metrů je naplánována na 20 minut. Samotný průzkum a měření musí Pavel zvládnout za 10 minut, aby dodržel stanovený plán. Je čas zeptat se Sabata, vedoucího akce, na pár otázek. Co je cílem dnešního ponoru? Cílem dnešního ponoru je průzkum propastí v oblasti Lift v hloubce 150-160 metrů, kde tam Pavel Říha s přístrojem, s rebrýsrem, kde se nedýchá jenom normální vzduch, ale je tam obsažený i helium, protože normálně potápěči se vzduchem můžou jenom do hloubky zhruba 40 metrů. Je potápění na hranické propasti bezpečné? Obecně jeskyně mají ten problém, že se nemůžete vynořit, kdy chcete, že vždycky máte nad sebou strop. No a navíc tady v té propasti není normální voda, ale je tam kyselka, která má sice teplotu 16 až 19 stupňů, ale je to kyselka, či když si to člověk přidechne, vdechne to, tak se může pěkně zakuckat a mohl by z toho být smrťák raz dva. Co všechno se pokusí Pavel změřit? No, bude měřit délky, jako ty vzdálenosti od osy toho liftu a azimuty a nakonec doma nakreslí mapu z toho, nějaký takový průřez, jak to vypadá v těch hloubkách. Čím je dnešní ponor výjimečný? Právě tím, že ostatní potápěči se tam potápěli a vlastně jenom udělali osobní rekord nějaký, dostali se do té hloubky a nebyli schopni nám vůbec nic říct, než to tenhle člověk bude skutečně pracovat, není to jenom nejde jenom o ten rekord. Má Pavel představu, jak v takové hloubce propast vypadá? Zná to, protože některé ty záběry jsme viděli na záběrech z kamery z roku 1995, kdy se dostal podvodní sonda taková až do 205 metrů a potom z dalších záběrů z roku 2003, kdy se dostal asi do 140 metrů, takže jakýsi návod tam má, jako jak to asi vypadá, ale něco jiného je to vidět na vlastní oči trojrozměrně a něco jiného to vidět jenom na obrazovce. Jak vůbec probíhají taková měření? Má pásmo nebo cejchovanou šňůru, tak na té si změří, jak byl vlastně daleko, má kompas, má hloubkoměr, takže ty základní údaje má. No a všechno si to zaznamenává na takový podvodní deníček z umělé hmoty, kde se to normálně tuškou zapisuje a pak se to překreslí a dá do počítače. Proč se měření v této hloubce nepodařilo již dříve? Tak je to dané tím, že ta technika jako hodně pokročila, protože dřív skutečně, když jsme tady s kolegou Beníškem se potopili poprvé s heliem v roce 1980, tak jsme tam byli dole v té hloubce jenom půl minuty, že to prostě nešlo. A teď on tam bude třeba 5-10 minut, tam bude v té hloubce bádat, jo? Podstatně hlouběc, když jsme se dostali my. Takže ten pokrok tady je vidět. No to. Podél sestupového lana se dostáváme pod Zubatici. Probíhá kontrola poslední láhve a signalizace, že je vše v pořádku. Začíná finální fáze sestupu. Tady už bude Pavlovým společníkem pouze tma, samota a tajemná hloubka. Kameraman se má potkat s Pavlem za 55 minut. To je dost času na to, abychom se porozhlédli za Zubatici, kam se většina lidí dostane jen prostřednictvím oka kamery. A také se zeptali profesora Františka Novomeského, odborníka na problematiku potápěčských nehod. Jak on hodnotí takový ponor? Potápění do velkých hloubek je podle mého vnímání je problém především psychologický. Logistika jasná, technika jasná, potápěč ví, co má použít, ale s přibývající hloubkou ponoru se nesmírně zužuje ten
jakýsi virtuální trichtýř jeho možností. A tu vnímám ten problém jaksi nejhlouběji. Je to problém samoty, je to problém tísně, je to problém uvědomění si jakési bezmocnosti a uvědomění si toho, že své přátelé jsem nechal snad 100 metrů nad sebou. A tak si dovolím přirovnat tenhle ten druh potápění k výstupu astronauta z kosmické lodi. Je sám přivázán jakousi pupeční šňůrou k satelitu, kde ho čekají přátelé, a je jenom jakousi fikcí, zda se vůbec bude moci vrátit. U těchto potápěčů, jakým Pavel Říha bezesporu je, ten problém vnímám stejně. Problém úzkosti, problém uvědomění si sebe sama v tom prostředí, ve kterém se potápěč nachází. A tohle v těch knihách není. V těch knihách je napsána všechna moudrost vědy. Nicméně, co víme o potápěčově duši? Já za 40 let své vlastní potápěčské praxe a po letech zkoumání nehod při potápění vím, že ta lidská dušička, nazveme to vědecky psychologie potápěče, je tak křehká, tak zranitelná, že právě ona se může, a to velmi lehce, stát hlavní a základní determinantou toho, že potápěč jaksi ztratí kontakt, ztratí možnost se vynořit, a dovolte mi citovat velký vzor, svůj osobní, potápěče Spojených států, který je již napravdě boží, potápěče Billa Barady, který řekl, při potápění nezáleží na tom, kolikrát se ponoříš, ale kolikrát se vynoříš. Šedesátá osmá minuta ponoru. Oproti plánu má Pavel už 8 minut zpoždění. Stalo se něco? Kameraman netrpělivě vyhlíží nějaký záblesk světel z hlubiny. Stále nic. Dekomprese v této hloubce hrozivě naskakuje. Je čas na výstup. Co se stalo? A náhle světlo. Pavel se vrací z hloubky. A nikdo z nás ještě netuší, z jaké. Splnil svůj cíl? To však není v tomto okamžiku to nejdůležitější. Je tady. Teď ho čeká pomalý výstup k hladině a nekonečná více jak 7hodinová dekomprese. Kameraman se loučí, s takovým zpožděním ani on nepočítal. Těšíme se, jak si ovšem pokecáme na dekompresním žebříku. No, pokecáme, spíše půjde o takové četování s tuškou a speciálním papírem. Pavel nám sděluje maximální dosaženou hloubku. 170 metrů. To je fantastický výkon a mimo jiné i český hloubkový rekord. Komunikaci má na starosti Honza Enčev. A je nutno podotknout, že se o svého kamaráda stará vzorně celých 7 hodin. Tady přání, že nemá, že je to tam otrava, vodný nic nechce zatím. A píše, než vylezu, že to bude ještě 150 minut a že to teda nastavuje na 480. Pak bylo něco ohledně mýho teplýho odstína halogenu, protože on už svítí hnědě. Další návštěvu za 100 minut třeba. A já jsem se ho ptal, proč to prodloužil na 480, že jo? Če nejdřív bylo 420, pak říkal 440. A jestli je nějaký problém cítí. On napsal, ne, ale chci se v klidu nažrat a napít. Hranická propast se zahalila do tmy. Zima je stále drzejší a vlezlejší. Chtělo by to aspoň trošičku tepla. A tak se každý snaží při čekání na kamaráda načerpat zlomek energie jinak.
a po svém. Otevř oči, Brouku. Po dlouhých 480 minutách se nad hladinou objevují světla. Oddechli jsme si, náš kamarád Pavel je v pořádku. Má unavený a přesto šťastný pohled. Díky za vydatnou pomoc teda. Bylo jak někde v salonu krásně. Ani ne, no, teď jsme se ke konci vůbec nějak neviděli. Zmrzlé rty brání širokému úsměvu, ale my o něm víme. Ten úsměv je pod neoprenem v jeho divoce bijícím srdci. Dokázal to. Kolik teda tu hloubku tam máš? 170,2. O co nám jde? Nejde o rekordy. Chceme poznávat. Být rychlejší, silnější, vytrvalější a lepší než ostatní. Mozek člověka je takto zakódován už od pravěku. Srdce mu naslouchá a radí. U mnohých lidí se vytratila touha jít dál. Stačí jim přepichový byt, skvělé auto a atraktivní žena. Tak držme palce těm, kteří chtějí výš a dál a hlouběji. Dávají lidstvu smysl a svým myšlenkám směr. Stejně jako potapěči na hranické propasti. Proč tam lezou? Kdo je tam žene? Je to velké srdce a touha mozku. Vždyť ještě nikdo z lidí nebyl na jejím dně. Až se tam jednou dostanou, možná se budou chtít podívat, co je pod tím dnem. Držme jim palce. Stejně jako všem sportovcům, lékařům, vědcům, ale i všem obyčejným lidem, kteří nechtějí zůstat jen u toho, co jim připravili druzí. Držme nám palce, ať je to spojení mozku a srdce pevné a věčné. Ať mezi ně nevstoupí nic z okolního světa, a když, tak jen přátelství těch, kteří chtějí být silní a chtějí výš, rychleji a hlouběji. Kde se vůbec vzaly tyhle zběsile vypadající a pro mnohé nepochopitelné a záhadné nápady? Být rychlejší než ostatní, silnější a vytrvalejší, doletět vysoko až ke hvězdám, probádat dno moře, být prvním na světě. Ta příčina je v mozku, ve velkém srdci a v jejich těsném propojení. Prý adrenalin, ale raději to nazvěme jednoduše velkým lidstvím. It's Tuesday, 22nd of November, 2005. We can hardly find quicksilver on the thermometer. It has dropped to 7 below zero. National Nature Reserve Hurka is in darkness and only some voices and the noise of a cargo cable lift in its regular intervals are being heard. Divers from Hranice Karst are starting to prepare for a survey dive,
which should reveal another part of a mystery of Hranice Abyss. The platform with diving equipment suggests that it will be an extremely deep dive. Pavel Říha, who is nicknamed Seaweed by his friends, has decided to reach a depth of 160 meters. There are prepared 9 11-liter and 2 6-liter bottles containing Trimix mixture with different percentage of helium and oxygen. Weak